Ahoj, jsem Lukáš a opět vás vítám na kanále Cestou klasikou, opět ve světě starého železa, přátelé. A opět v mých oblíbených brýlích. Tyhle se vám hrozně líbily, měl jsem je totiž u videa se Škodou 130 RS, u videa se Škodou 110 LS, tady v obrázky, odkazy v popisku, tak jsem si je zapomněl, ale dneska si je vezmu taky. Protože, přátelé, dneska předáváme další zhotovený projekt v Ostravě. Tady to už možná to místo za mnou poznáváte. No a na čem a co jsme páchali, to si řekneme za chvilku. Pohodlně se posaďte, jdeme na to. Tohle video může vznikat díky podpoře členů kanálu Cestuj klasikou. Pode mnou vidíte lidi, kteří se nově rozhodli rozšířit naše řady, popřípadě upgradeovat své členství. A pokud byste se i vy chtěli podílet na tom, co já tady pro vás vytvářím, tak máte odkaz v popisku tohohle videa. Díky za podporu. Kuba Nohel. Ahoj. Opět jsme v Ostravě a tohle, přátelé, tohle vedle nás je Škoda Garde. Fakticky původní auto s nájezdem na celých 70 000 km, na kterém za posledního půl roku byla odvedena velká spousta práce. Z vnížku si toho nemáme vlastně moc co ukázat, protože jediný, co tady je vidět, tak jsou Apola, námaručně leštěný. A to je asi mimo pár detailů, který vám za chvilku naznačí Kuba, to jediné, čemu jsme se věnovali z vnížku. Co dál? Na přání zákazníka byla provedena v podstatě renovace náprav, převodovky a všech jakoby technických podskupin až po ošetření dutin, tak, aby z auta se stalo plnohodnotné, spolehlivé auto. Ale to nejzásadnější je zespod. No a jak se to Kubovi povedlo, to uvidíte právě teď. Nejdřív ale přece jenom ještě chvíličku zvenku. Takže pohled do motorového prostoru. Kubo, co tady? Tak tady v podstatě generálka motoru nebyla nutná. Motor opravdu nemá na to tolik, aby se do něho muselo zasahovat a nad míru investovat. Takže spíše došlo k estetickému zkrášlení, k přetěsnění celého motoru. Samozřejmě jednotlivé části někde palivového podávacího čerpadla nebo vodního čerpadla došlo jakoby k renovacím, to znamená výměně ložisek, pouzder a podobně a membrána, takové věci. Tady vidím olejový chladič. Olejový chladič samozřejmě se musel nechat natlakovat, zrenovovat už jenom z bezpečnostního hlediska. Karburátor si dodal majitel nový na své přání. Pozorný divák si všimne, že už je to karburátor z Rapida, ne z Garde. Ale usoudili jsme, že není to zase nic proti ničemu. Je to adekvátní díl náhrady už v té době. Jinak samozřejmě došlo k výměně veškerých hadic, které už se dali na Motex pásky, ne, že každá sponka byla jiná. Museli se zrenovovat i trubky na vodu, které pod hadicema už byly v takovém stavu, že se místama museli nadvařovat. A já jenom doplním. Jo, není to teďka sterilně sešroubovaný, je to trošku zaprášený z toho důvodu, že to auto má za sebou už testovací kilometry, což je nedílná součást předávacího procesu takovejhle projektu. Kubo, co dál z interiéru? Z interiéru jsme odstranili autorádio a reprobedny na přání zákazníka. Zákazník měl schovanou originál záslepku rádia z kvasin. Nechali jsme vyrobit novou lištu přístrojové desky. Tu vám můžeme ukázat, v jakém byla stavu. Každý, kdo Rapida nebo Garde má, tak určitě se s tím i natrápil trošku. Tak jako i u jiných aut, byť je to nedobová věc, ale praktická, dodělali jsme 12V novodobou zásuvku pro mobil, navigaci a podobně. A tak, jak jsem zmínil, museli se opravit věci, pojezdy sedadel, stavovačky oken promazat. Další věci jsme se snažili třeba vyměnit zpětná zrcátka, protože zrcátka tady byla, ale ročníkově neodpovídala. Takže... No a co stojí za zmínku, tak samozřejmě dobový správný hadice a tady už vidíte nový chladič. Ano, přátelé, pod tou maskou je originál Autopal. Thank you.
Video o nápravách jste viděli. Kubo, pojď nám prosím tě ukázat konkrétně, jak to vypadá, když je to na autě, a zrekapituluj nám, co všechno se tady odehrávalo. Tak v podstatě kompletní renovace náprav, to znamená veškerých částí, opískování jejich, ošetření, vylakování, žádný komaxit, ale barva, tak jak to bylo. Samozřejmě všechno ošetřeno rezistinem, ať příčka, ramena, vepředu, nápravnice a podobně. Nádrž už vidím. Výměna silem bloku, opět přenitování, žádné šrouby. Renovace celé nádrže. Nádrž zde měla normálně, neměla vypouštěcí šrouby. Tady byl ustřihnutý plech, který byl zacinovaný a přes něho to teklo. Takže celá tahle část i s tím prolisem je nová. Správné hadice vidím. Hadice, nádrž je ošetřená zase vletá hmotou. Na její renovaci můžete vidět nově pozinkované trubky, hrdlo nádrže. Samozřejmě poloosy rozebrané, zkontrolované, vyčištěné. Bohužel nemáme už tu původní pásky. Ale věřím, že to kompenzuje pohled na tu nádhernou převodovku, která je kompletně z gruntu samozřejmě. Tím, že se nezasahovalo do části karoserie, tak lokálně musely být došetřeny místa, které byly rezavé. Zde vytekla baterka, vepředu zase brzdová kapalina, ale těch míst bylo opravdu na prstech jedné ruky. Když půjdeme dopředu, tak opět to samé, kompletně zrenovovaná náprava, včetně ložisek, tlumičů, všeho, brzdičů. Jediné, co zůstalo původní, je vedení trubek. No a zde můžeme vidět ze spod nový chladič. Originál autopal, samozřejmě tak jak je správně, žádný číňan, který bohužel mnohdy moc nevydrží. Tady vidíme areťák padáku rezervy. No ale náš svět je postavený hlavně na detailech, a nejenom na detailech, které my tady pácháme pro klienty, ale i na dodavatelích. Tady třeba za zmínku stojí, že po geometrii byl krásně ten závit zpátky ošetřený, tak aby tam nemohly vznikat žádný neplechy. A to jsou drobnosti, naprosté drobnosti, které potom ve finále vám jednak v dlouhodobém kontextu hrozně pomůžou, ale hlavně aspoň za mě trošičku reprezentují to, jak tady přemýšlíme a o co se tady vlastně na těch vozidlech snažíme. Kubo, zkus nám vypíchnout nějaký detaily na tom autě. No, detaily. Jednou z věcí, čím jsem se trošku potrápil, byly délky hadic brzdových, protože kamkoliv, kam jsem s nima přišel, tak se divili, z čeho to je, protože nepasovali ani ze 120, ani z Rapida, poněvadž je tu úzká náprava, ale čtyřpísty, takže délky hadic jsou atypické a při počtu vyrobených kusů garde jako náhradní díl tohle bylo třeba nechat vyrobit na míru. Když ne podle původních hadic, tak jsme hledali podle taháku. A s těmi detaily bychom mohli pokračovat i s úplnýma drobnostmi, ale kdo jste to někdy dělal, tak věřím, že když si vybavíte, jaká je zábava třeba tyhle ty dvě motexky na tu nádrž osadit, tak mi dáte za pravdu, že se tam skutečně Kuba patřičně natrápil. Ale protože tu za chviličku máme klienta a předáváme, tak jenom malý náznak příslibu toho, co nás možná na kanále ještě čeká. Tak jo, přátelé, další projekt dokončený, s majitelem už jede vstříc srazové sezóně, tak doufám, že se brzo potkáme na nějakým škodováckým meetingu nebo youngtimerský rally nebo na něčem takovým. Vy pokud byste chtěli něco takového, co my tady s Kubou dokážeme zkoulet, tak kontakty jsou v popisku. No a pro všechny z vás ostatní děkujeme za pozornost, mějte se skvěle, buďte zdraví, mějte se rádi a pokud to aspoň trochu jde, tak cestujte klasikou. Zdarec!